Vítejte na fdrive.cz u dalšího videopohledu. Volkswagen tady na IAA v Hanovru představil novinku a tou je nový Volkswagen Transporter, který se představuje i ve variantě e-Transporter. Pojďme se na něj tedy podívat blíže. Volkswagen e-Transporter, tedy transporter s elektrickým pohonem, vidíte tady za mnou, je to ten bílý. Tamhle za ním vidíte Volkswagen Transporter Pan Americana, což je verze, která je určena do trochu drsnějších podmínek. Neřekl bych asi úplně do terénu, ale řekněme, že by měla zvládat nespevněné cesty. Verze Pan Americana se kromě toho, že má zvýšený podvozek, liší i tím, že má oplastované blatníky, plastové nárazníky a plastový lem prahu, poměrně silný, aby bylo vozidlo chráněné před odletajícími kamínky, takže to je právě ta ochrana na nespevněné cesty. A samozřejmě ta verze Pan Americana působí trochu prémiovějším dojmem a má i litá kola. Naproti tomu základní verze je na plechových kolech s plastovými poklicemi. Pan Americana má také jiné sedačky. Na první pohled vypadají stejně, ale mají jiný materiál a jsou prošívané takovou oranžovou nití a samozřejmě je tady nápis Pan Americana jak na sedačce řidiče, tak na sedačce spolujezdce. Ta je standardně vybavená pohonem 4x4 a dozvěděli jsme se, že Volkswagen Transporter, tedy e-Transporter, bude nabízet i tuhle verzi, nicméně zatím bude pouze s pohonem zadních kol, protože Volkswagen e-Transporter zatím nabízí pouze pohon zadních kol. Na pohon všech kol si budeme muset počkat pravděpodobně do roku 2026 a výkon bude ve třech verzích. Základní verze bude mít výkon 100 kW, tedy 136 koní, což je stejně jako má Ford e-Transit Custom, se kterým Volkswagen Transporter nově sdílí technický základ. Prostřední verze bude mít výkon 160 kW a vrcholná verze by měla mít výkon 210 kW. Takže to výkonové spektrum je stejné jako u Fordu. Volkswagen e-Transporter je tedy primárně užitkový elektromobil a takhle v té základní variantě má objem nákladového prostoru 5,8 metrů krychlových. Pokud budete mít tu větší verzi s vysokou střechou, tak se můžete dostat ve dlouhé variantě karoserie až na 9 metrů krychlových nákladového prostoru. Pokud je o užitečnou hmotnost, tak v tuhle chvíli nemám informaci, kolik by měla být, ale každopádně by i elektrický transportér měl být plnohodnotným užitkovým autem se vším všudy. V tuhle chvíli e-transportér nebo celkově nový transportér doplňuje tu kompletní inovovanou rodinu Bully, do které patří jak Volkswagen ID. Buzz, včetně jeho užitkové verze Cargo, pak tam patří osobní multivan, včetně nedávno představené Kalifornie kempingové a samozřejmě tam patří i transportér, včetně osobní verze, která nese název Caravelle a na ní se podíváme později. Výhodou plně elektrického transportéru je i možnost 230 V zásuvek. Tady máme dvě 230 V zásuvky, které můžou mít proud až 10 A, tedy příkon 2,3 kW, což je skvělá věc pro dělníky, kteří potřebují občas někde na místě, kde není zásuvka, udělat něco s nějakým spotřebičem, například vrtačkou, pilou, bruskou a podobně, tak je možné právě využít těchto zásuvek. Usedl jsem za volant nového Volkswagenu e-Transporter a pokud jde o interiér, tak ten je prakticky shodný s právě zmíněným Fordem Transit Custom. Nicméně je tady samozřejmě volant Volkswagenu. Co se týče infotainmentu, tak ten na mě působí spíše jako z Volkswagenu. Přiznám se, že si nevybavuju úplně přesně, jak vypadal ten ve Fordu, ale když se dívám na tu grafiku, tak mi to připomíná spíše Volkswagen. Nicméně od osobních Volkswagenů se to liší. Co se týče toho interiéru, tak ten je v téhle verzi takový, jak jsme zvyklí u užitkových vozů, což znamená, že tady jsou spíše tvrdé plasty. Ten interiér není žádný luxusně zpracovaný, což se samozřejmě v téhle kategorii očekávat ani nedá. Tady to je spíše pracovní auto nebo primárně pracovní auto,
a je potřeba, aby ten interiér byl odolný, bytelný, a myslím si, že přesně tohle ten interiér splňuje. Pokud jde o pozici za volantem, tak je pohodlná a je tady samozřejmě taková ta typická trojsedačka, což znamená samostatná sedačka řidiče a potom dvě sedačky vedle, kde takže posádka může být až tříčlenná, nicméně samozřejmě na těch dvou sedačkách není takové pohodlí, není tady takový prostor na šířku. Takže tolik tedy k interiéru Volkswagenu e-Transporter a v tuhle chvíli já se přesunu k poslednímu z vystavených modelů a to je Volkswagen Caravelle, který má stejný základ, ale jiný název, protože jde o osobní verzi. Pojďme se na ní podívat. Volkswagen Caravelle je tedy osobní verzi transportéru. Tady konkrétně tohle je Volkswagen e-Caravelle, takže opět elektrická verze. Pokud jde o parametry, tak výkon, to znamená 100, 160 a 210 kW by měl zůstat stejný jako u Volkswagenu e-Transporter. Ještě jsem zapomněl zmínit kapacitu baterie, která je také stejná u užitkového transportéru i u osobní Caravelle. A čím se Caravelle liší, tak je jednak výbava, protože na první pohled vidíme třeba litá kola. Základní transportér samozřejmě je na plechových kolech. Zároveň Caravelle je primárně osobní. Je to auto určené hlavně pro různé přepravní služby, hotelový shuttle a podobně. A Caravelle má dvě místa vepředu a pak tady má dvě trojité lavice, což znamená, že může pojmout až 8 cestujících a celkově je, jak jsem říkal, primárně osobní. Když si zkusím sednout sem na druhou řadu sedaček, tak vidíte, že tady mám spoustu místa, že zkrátka je to tady mnohem komfortnější než v běžných autech. Akorát tady trošku nevýhoda je, že nemůžu si zasunout nohy pod sedačku před sebou, protože tady je výdech pravděpodobně klimatizace, ale i tak i při svých 192 cm tady mám spoustu místa. Takže v tomhle si myslím, že Caravelle splňuje očekávání a přináší podobný prostor jako předchozí generace Caravelle, která ještě elektrická nebyla. Ještě pokud je o ty pohony, tak já jsem mluvil zatím o elektrickém pohonu e-Transporter a e-Caravelle. Samozřejmě jsou i naftové pohony, jako byly u předchozí generace, ale kromě elektrického pohonu je novinkou i plug-in hybridní pohon. Ten má 171 kW, nese název e-hybrid a je možné ho mít také jak u užitkové verze, tak u osobní s názvem Caravelle. Samozřejmostí u Volkswagenu Caravelle, včetně elektrické verze e-Caravelle, je variabilní interiér, takže samozřejmě je možné různě sklápět sedačky v zadních řadách a záleží na tom, jestli potřebujete prostor pouze pro 5 cestujících a větší prostor pro zavazadla, a nebo naopak, jestli je potřeba převést více cestujících. I za cenu toho, že převezete méně zavazadel, ale i tak vidíte, že tady v zavazadlovém prostoru zbývá poměrně velký objem, pokud bychom postavili i poslední řadu sedaček. V tuhle chvíli si sedám za volant Caravelle, kde stejně jako v zadních řadách i v přední řadě jsou pohodlné kožené sedačky, ale co se týče interiéru, tak tady je vidět, že to je primárně užitkové auto. Zkrátka v té rodině Bulli zaujímá pro pozici spíše pracovního osobního auta. To znamená, že by Caravelle měla být komfortní hlavně pro posádku, kterou řidič převáží, ale jako rodinné auto je zamýšlený spíše multivan. Takže když se podíváme na přístrojovou desku, tak to je hodně podobná jako v transportéru. Je spíše z tvrdších plastů a zkrátka je vidět, že v Caravelle jde spíše o komfort posádky vzadu. Takže tolik tedy k Volkswagenu e-Caravelle, případně Volkswagenu Caravelle e-hybrid. No a co se týče pohonných jednotek, spotřeby, dojezdu a podobně, tak tam si budeme muset na reálná data počkat. Já se rozhodně těším, až si tato auto vyzkouším, až se s nimi projedu a uvidíme, jak si povedou v tomhle ohledu. Každopádně je to vlastně poprvé, co se multivan a
Caravelle oddělili a zároveň Transporter a Multivan oddělili, protože Multivan je na úplně jiném technickém základu, je na platformě MQB, kterou sdílí s osobní vyvozy, a na stejném základu je i Kalifornie, která z Multivanu vychází a je zatím jenom v hybridní verzi jako e-hybrid, a Caravelle a Transporter mají úplně jiný technický základ a jsou to vlastně úplně jiná auta a je to poprvé v historii, kdy se tak stalo. Zkrátka, teďka platí o to více, že Multivan je spíše osobní a Caravelle je spíše užitkové osobní auto, takový mikrobus. Takže já si s vámi v tuhle chvíli loučím. Pokud náš kanál zatím nesledujete, tak si můžete zaškrtnout odběr dole, aby vám neunikly další zajímavé novinky ze světa elektromobility. A já se budu těšit u některého z videí, třeba tady některého z dalších videí tady z IAA v Hanovru, kde je spousta zajímavých novinek z oblasti užitkových vozů. Mějte se hezky a elektromobilitě zdar!